Předpokládám, že vaše ne trvá. Naše ne je silné, naprosto silné, protože my se obáváme, že tento institut, pokud by byl prosazen, tak na koho by dopadl? Dopadl by prostě na lidi, na který by se ta firma chtěla zbavit. To znamená buď starší, nebo prostě, nebo mladé maminky s často nemocnými dětmi a tak dále. Vy vytáhnete Dánsko za chvilku a já vám řeknu ano, ale tam jsou úplně jiné podmínky. Byl to jenom jednu větu, tak až 2 roky 80% platu berou v Dánsku a 50% lidí si najde do 3 měsíců novou práci díky fungujícímu systému rekvalifikace. U nás je 30, určitě. Rakousko, ano, ale podívejte se, jaké tam jsou odstupné, jak tam, jak ti lidé tam mají rekvalifikaci, no ale nemáte nachystané vůbec nic. Dokonce to nemáte ani v návrhu novely zákoníku práce, už děláte třetí za sebou. Tu, co teď prošla prvním čtením, tam to není. Ale to už víme, proč je třetí novela, že se implementovala pravidla Evropské unie. Je teď liberalizační. A tam to nemáte taky.